Ano, tohle totiž není ta klasická černá vdova, kterou většina lidí zná, tohle je jiný druh. Tohle už je ta všeobecně známá černá vdova, kterou určitě myslíš. Zároveň je to i nejjedovatější snovačka, která existuje. Pokud chcete podrobně rozebrat jejich jed a co vám udělá, tak mi dejte vědět do komentářů. Každopádně z úst chovatelky, co je měla, jsou to prej největší zlatíčka.